Lidi, teď se mi vydává video. Můžete vidět. A jsem v jeho videu. Kamu, to máš pomalý, počkej, stopni to. Teď jsem mu to cepal, aby to měl dlouho. No tak ne. Hej, počkej, já dám chci jeden lidi a když se tomu zasmějete, tak dejte like a odběr. Počkejte. Počkejte, to nebyl on. A musíš jít blíž. Tak jo. To byl on. To se nikomu rozhodně nebude líbit, až to pověceníš na dolní. Jau. Jsem si škráp. O tu nohu. Koukejte. Jo. Boj. Já vám můžu ukázat něco, co se mi stalo. Teď to se mi stalo. Počkejte, no to je v mém videu, teď to. A pak ještě tady toto. To mám spálený. To nejde vidět. Co děláš? Co děláš? Nepůjde vidět, když mi nasvětlím. Půjde. No. To nevadí. Mám to v mém videu. No tak takhle to zkusím. Vidíte, mám to spálený. Jsem si to spálil doma o kamna. To už to bude mít skončené to video. To máš na cesta. To video. Víš? Jo, vím. Ten můj chovan, víte. Já jsem psychopat. Jede paní. To stejně bude končit. To není paní.